Tohle je motor z elektrického longboardu a tohle je tester, který jsem si postavil, abych zjistil, jestli funguje jak má. Mnohem více než samotné opravy mě totiž baví stavěcí nástroje, které mi s tím pomůžou. Jako třeba tenhle laboratorní zdroj, měřák Lion baterek, zátěž na testování nabíječek, tahle věc, kterou radši nebudu komentovat, anebo tohle ultimátní napájecí nabíjecí řešení z počítačového zdroje. Nejdříve potřebuju konektor pro připojení motoru. A nejlepší místo, kde ho najdu, je přesně tam, kde se ten motor připojuje. Takže si ho ukradu z ESC. A mimochodem tohle je odsavačka cínu. Teď si všechno rozvrhnu na univerzální DPS, odpory, ledky a konektor. A tady je problém. Ten konektor má jinou rozteč špinu, než má DPS. Takže si udělám druhou desku jako redukci. Navrtám správnou rozteč, vyříznu cestičky a zmenším ji na finální velikost. Konektor teď sedí přesně. Připájím ho a připájím i header, který bude propojovat obě desky. Teď už můžu osadit všechny součástky. Nakonec připájím redukci k hlavní desce, až jsem ready na test. Teď si můžeš tipnout, kolik motorů bude funkčních. A z 9 motorů mají halovy sondy v pořádku jenom 2.